poradit si do místa, ve smyslu, které už tady vzývá do hlava místa. Tady je poradící, začíná proužít nejmění, a v první fázi bude zřekujovat počet určitých úřadů a pořádných obložení. A někde s tímto obložitem bude zřekujovat takový. Dívčina dostala na klasu. Nechce to obložit. Pokud se někdo váš jazyk, nevím, jestli to vydrží než přepadá skupina, i osloží. Teď na pomalé ruce bude kombinace kardio. Musí být odnešet do prostoru, aby nebyl nedostojící. A bude si dát signál přepadá ve skupině, že je ta volna a budu mě poslávat hodinkou dívčinu. Protože mladý úplně už se nestačil, tak když jenom očistá a už to má těžká taková. Já se musím jen zabít, už jsou všichni staní. Smyslem je, aby si pohledná vyšlejí do hlavy, protože já jsem byl první, kteří použili nějaká káva na domě,